Takže Roman, otázka první. Proč vyrábíš teda v České republice a proč nevyrábíš někde jinde? A když jsem začal v podstatě před 20 lety, tak samozřejmě všichni vyráběli tady. Já jsem začal, takže jsem si od mámy kučil kručníkovější stroj a učil jsem do mý plaza. A potom jsem začal zaměstnávat brigádníky a pak jsem měl první zaměstnance a začal jsem normálně vyrábět. A vize byla taková dělat věci jiný, než je dělají. No a když jsem začal dávat dohromady technologie, to znamená věci jako jsou lasery a ultrasonoky a smažovačky a termolisy a tak dále a tak dále, no tak jsem došel k tomu, že to nikam stěhovat nemůžu, protože ten vývoj a věci, co chci dělat, jsou tak rychlí, že nemůžu někam podletět do Číny nebo někam a vysvětlit jim, co chci a čekat, že to udělají. Oni to neudělají, protože dneska děláme věci, které dělá pár firm na světě, a já mám jedné technologie, které si myslím, že na jiném místě v Evropě nejsou. Respektive ne pohromadě. Může být někde nějaká svažovací technologie v Itálii a někde něco jiného v Francii, ale to, co já mám dneska v dílně, to pohromadě není. A to mě dává šanci prostě dělat to, co dělám. Další věc. Je to otázka třeba nějakého servisu. V okamžiku, že vyrábíš tady v Česku, no tak jsi schopen všechno spravit v Česku. Že jo, takže denně nám chodí věci, roztrhaný odmaček, odpad na kole a tak dále, tak dále. Když budu dělat v Číně, tak to budeš řešit tak, že těm lidem dáš nový kus, že jo, stejně špalený jako ten princip. To pro tebe znamená poskytovat pro tebe takovouhle záruku, protože to tak dává 4 roky záruku na své výrobky? Ze záruky žádný strach nemám, protože skutečných, regulárních, jako záručných problémů nebo chyb je opravdu strašně málo. Já nemám žádný problém dát záruku i o rok delší, protože záruční opravy nebo záruční problémy žádný nemáme. Děláme z kvalitních materiálů, děláme to, fakt si myslím, že tak dobře, že záruky je málo. Když přijde člověk a řekne nám, že se vytrhl zip, no tak mu řekneme, že se vytrhl, že ho vytrhl sám, ale že mu ho bez problémů spravíme. A když mu ho spravíme za 200 Kč, tak on se úplně uklidí. No, lidi nám velmi často pošlou věc, jako že to je reklamace a tak dále, protože mají strach, že to bude stát 2000 Kč a tak dále, tím vysvětlíme, že tohle reklamace opravdu není, protože to vzniklo nějakým mechanickým poškozením a tak dále, tak se většinou uklidí. Takže opravdu reklamací jako takový, kdy my uděláme chybu, a je to naše vina, těch je několik zárad na celou výrobu. Kdybych měl z života pilatů vybrat jednu věc, která se ti nejvíc povedla, nebo kterou jsi nejvíc pyšný? Ze života pilatů... Já to nemůžu říct, že jsem na to nejvíc pyšný, ale bylo samozřejmě klíčová věc pro firmu jako taková, jako takovou bylo podepsání kontraktu s firmou Vore. Jak jsem k tomu přišel, souhra neskutečných náhod a vůbec celá ta sporta kolem toho, ale to byla věc, která firmu nastartovala a vlastně v tom roce 1993 to teda začalo opravdu jako raketový. Do doby, kdy jsem sám šil spacáky, pak jsem tak nějak a když jsem ten čas strávil na horách a ve skalách, tak to bylo něco jiného, ale po podpisu kontraktu se ta firma skutečně nastartovala a rozjela se velmi. A poslední otázka, co je tím motorem, který ti posouvá pořád dál, že vlastně už takový to bude více, už to teďka je 25 let? To je jednoduchý, pořád je to stejný, dělat věci furt líp, než je dělám, ne jak se dělají, to mě nezajímá, jak se věci dělají, ale uděláme katalog, nachystáme modely celou kolekci a já si říkám, co do toho katalogu dáme příští rok, tady mně to připadá, že je to nejlepší, jak to umím, jak to může být. A už během doby, kdy vlastně lidi čekají na to, než ten katalog uvidí, protože katalog nový se objeví na ISPU v únoru a to zboží se dostane tak na podzim, tak už v té době je spousta věcí, které se dají udělat líp. A už člověk přemýšlí o tom, jak zase vymyslet něco, jak nějakou technologii, různý svažování a tak dále. Jak zase ten celý ten outdoorový biznis nebo ten vývoj posunout kousek dál. A kdo si se mě kdysi ptal, jestli jako je vůbec ještě v budoucnu nějaký, jako něco vzrušujícího, jestli tam ještě vůbec něco je, a já jsem odpověděl, že tam nic jiného není.
a že se mi to strašně líbí a že mě naopak mrzí, že se musím velmi často zabývat běžnými provozními záležitostmi firmy a nemůžu se věnovat to, co mě, tomu, čemu, co mě baví nejvíc, to znamená fakt dělat ty nové věci a zkoušet nové technologie a tak dále. Takže pro mě je to motor pořád a mě to pořád baví. Já mám štěstí, že se mi koníček stal prací. A jsou časy dobré a jsou časy zlé, ale mě to ještě pořád baví. Super, díky.